Vývojáři Guild Wars 2 nám zveřejnili plány pro rok 2023 a celkově budoucnost hry. Jaké jsou tedy plány a zlepší to tuto hru? To se všechno dovíte v tomto videu. Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na Guild Wars 2 rok 2023 a jeho budoucnost. Ještě předtím vás ale poprosím, dejte like na video, komentář pro algoritmus, aby se toto video dostalo mezi co nejvíce lidí. Také děkuji svým podporovatelům zde na YouTube a jak podpořit moji tvorbu, máte v popisu videa. Nyní už se ale přesuneme přímo k tématu tohoto videa. Ve světě Guild Wars 2 se toho poslední dobou relativně moc nedělo. Minulý rok akorát vyšla nová expanze End of Dragons a jinak jsme byli svědky spíše releaseování starého kontentu v podobě Living World Season 1 a vydání hry na Steam. Tudíž mimo novou expanzi jen takové ty technické věci, které nejsou ani tolik vidět a stávající hráči tolik asi nepotěší. Nicméně, tohle by se mělo změnit s rokem 2023, když jsme dostali obsáhlý článek od developerů a o cestě dále a možné budoucnosti této hry. V tomto článku se nejdříve píše o tom, co všechno a kdy Guild Wars 2 jako hra vyhrála za ocenění v roce 2022, včetně třeba Best Ongoing Game od PC Gameru nebo i Best MMO Expansion od Massively OP. Samozřejmě to nemusí znamenat tolik, ale spousta redaktorů v těchto internetových plácích si vybrala Guild Wars i před novou expanzí WoWka, která ten rok vyšla také. Dále ale píší developeři o tom, jak změní přístup k celému vydávání kontentu u tohoto MMORPG, včetně roadmapy toho, co bude v nejbližší době v roce 2023. Nejdříve je ale potřeba definovat problém, který developeři Guild Wars 2 zažívají. Vždy se snaží pochopit frustrace a problémy všech hráčů MMO, z čehož postupně vzniklo Guild Wars 2, jaké známe dnes, a to se podepisuje především na tom, že ta hra je opravdu jiná než další MMORPG. A nyní, když zde máme Guild Wars 2 10 let a uzavřel se nám poslední expanzí příběh kolem draků, je pro developery na čase trošku změnit přístup. Hlavním cílem je dodávat content častěji a více konzistentně, protože mezi expanzemi byly teď 3 až 5 letý rozestup a i když byl dodáván nějaký content v podobě Living World Season mezi tím, pořád to je málo. Také dalším cílem je lépe podpořit stávající systémy, aby stále hra působila tak rozmanitě, jaká je teď i do budoucna. Guild Wars 2 celkově má spoustu systémů, které fungují dobře, ale mohly by fungovat ještě lépe, kdyby se jim prý o developerům dalo více lásky. Cesta dopředu tedy dle týmu spočívá především v tom, jak rozložit své velmi omezené zdroje skrz celý projekt. Prý se hodně stávalo to, že i na Living World Season content se potřeboval soustředit opravdu celý tým, aby dodal content, který hráči kvalitou a velikostí očekávají. Což poté komplikovalo dělání na čemkoliv jiném pro tu hru, třeba i na další expanzi, což je důvod, proč trvalo tak dlouho je vydat. I když třeba poslední expanze End of Dragons také do jisté míry jistě zbrzdila celá ta korona situace. Nicméně pro MMORPG jsou pravidelné updaty důležité a právě proto se rozhodli celý přístup trošku změnit. V další fázi vývoje Guild Wars 2 se tedy rozhodli pro více vyvážený přístup, aby všichni byli ve finále spokojenější. A co to tedy znamená pro hráče? Především to, že content bude rozdělen do menších, avšak pravidelných a častějších dávek, než aby vycházela velká expanze každé 2 až 4 roky. Budou zde menší expanze každý rok za menší cenu s pravidelnými čtvrtletními updaty. A jak bude taková menší expanze vypadat? První z nich za pár měsíců přinese 2 nové velké zóny, 2 nové strike mise, což je něco mezi raidem a dungeonem pro 10 lidí, a celkově tato nová expanze bude znamenat i start z brusu nového příběhu, který nás nějakou dobu po konci draků bude provázet. Následují čtvrtletní updaty, budou mít vždy novou mapu, nový challenge mod pro strike mise, nový fractal dungeon a challenge mod pro něj a obecně spousta nových achievementů, výzev a věci do kolekce. A jakmile skončí jedna expanze a její cyklus, přijde hned další. A co bude v nejbližší době? Již na Valentína nám vyšel balance update pro profese a scaling pro objektivy ve World vs. World. A včera, 28. února, vyšla nová mapa pro End of Dragons, kde se uvrhneme do jadejtových dolů, kde nás čeká pár nepříjemných překvapení. A k tomu zde ještě máme nové Su Won skiny pro legendárky. 28. března nás dále čeká Super Adventure Festival, pár plný arkádových jump puzzlů a mnoho dalšího a 18. dubna bude upgrade na DirectX 11 finálně dokončen. Už teď lze ale říct, že hra jede mnohem plynuleji a myslím, že můžeme být všichni rádi, že to nejede na pohem DirectX 9. Poté ještě proběhne 2.5. další balance update pro profese, ale o to, co přijde v druhé polovině roku, se podělí později. Už teď ale na tom všem pracují.
Pro mě je tohle skvělá zpráva. Hlavní problém a slabost Guild Wars celkově je totiž opravdu nekonzistence vydávání kontentu a také marketing a věří tomu, že tak malý tým jako je ArenaNet dělá skutečně pro tu hru maximum, co může. Další slabou stránkou byla ale i nekomunikace během toho, co jsme neměli content a věřím tomu, že tohle do budoucna s pravidelnými updaty zlepší taky. A co se týče menších a častějších expanzí, proč konec konců ne? Je to pro menší studio docela logický, zvlášť když už spousta základů a systémů v té hře je a mají to položený. Oni už tolik nepotřebují vymýšlet tolik nové věci, jako spíš přidat kontext těm stávajícím věcem. Spousta lidí může namítat, že za to nyní utratí víc peněz, ale upřímně, za $100 nyní můžete mít v podstatě veškerý content se všemi expanzemi a se všemi Living World Seasons a nebo i za $50 jen expanze, kde je starší content stále relevantní a máte tisíce hodin contentu, ať už v kolekcích, PvE, achievementech nebo i PvP, kde se můžete plně ponořit do World vs. World contentu a to bez jakéhokoliv game timeu či dalších omezení. Zkrátka stále na poměr cena výkon se Guild Wars 2 tyčí absolutně na špici všech MMORPG, tedy vyplatí se absolutně nejvíc a nikdo mu v tomto nedokáže konkurovat. A tím, že mají maximální level stále na 80, tak mohou prostě jim přidávat mastery zde libosti a každý si to také může nafarmit jak chce. Zkrátka ten systém menších expanzí je zrovna pro Guild Wars 2 ideálnější, než to bylo doposud. Důležitá je ale hlavně ta pravidelnost a komunikace, kdy poté celá hra vypadá živější. Příkladem z nich MMORPG může být třeba i Elder Scrolls Online, která se také potichu a hlavně v zahraničí tímto způsobem zvětšuje a pokud jdeme mimo MMOčka, tak příkladem může být Genshin Impact, který hlavně díky svému live servisu a pravidelným updateům roste víc a víc. A už i takové WoWko si třeba uvědomilo, že by mohlo víc vykomunikovat a víc pravidelně vydávat content a také již dříve podobnou roadmapu vydali. Zkrátka Guild Wars 2 čekají dle mého dobré časy a já jsem si nový update s novou zónou již včera vyzkoušel. A tato nová zóna se dá popsat jako jadejtové doly, kde probíhá jeden velký meta event, co se zdá být jako taková klasika. Nicméně tento velký meta event pro zónu je rozdílný tím, že nemá žádné limity na určitý timer, ale na počet lidí. Což jsem pochopil, tak ve chvíli, kdy tam prostě je 10 lidí, tak event startuje a jakmile se dojde, mapa se zavře a zase někde začíná. Příběhové tady asi nechci dělat žádné spoilery, ale řekněme, že zde budeme postupně odhalovat nového nepřítele, který se s námi bude táhnout nějakou dobu a učiníme nějaká zajímavá odhalení. Zkrátka si to zahrajte a pokud jste vůbec nezačali ani s End of Dragons, mohu novou expanzi jen doporučit. A pokud jste ani s Guild Wars ještě ani nezačali, nemusíte se bát, že byste do něčeho se museli chytat, zkrátka to jenom doexpěte a objevujte ohromný svět Tyrie, který vás čeká. A to by bylo pro dnešní video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál. Do komentářů napište, co na tyto plány ArenaNetu z Guild Wars říkáte, případně co říkáte i na nový update. A já se nyní s vámi loučím, přeji vám všem příjemný zbytek dne a nezapomeňte, že musíte prejzovat Jokera.